Národní divadlo Moravskoslezské je největším a nejstarším profesionálním divadlem v Moravskoslezském kraji. Jako jediné na Moravě má divadlo 4 umělecké soubory. Operu, činohru, balet a operetu muzikál, které hrají pravidelně na 3 stálých scénách. V divadle Antonína Dvořáka, divadle Jiřího Mirona a divadle 12. Národní divadlo Moravskoslezské ročně uvádí zhruba 16 premiér a odhraje téměř 500 představení. Divadlo Antonína Dvořáka sídlí v historické novobarokní budově původního městského divadla z roku 1907 a díky nádherné vnitřní výzdobě patří mezi jedno z nejkrásnějších divadel v republice. Je domovskou scénou operního, činoherního a baletního souboru. Kapacita je 517 diváků. Zajímavý prostor je také ve foaje z galerii současného umění, kde je možné pořádat akce menšího rázu, jako například přednášky, semináře, výstavy nebo komorní koncerty. Divadlo Jiřího Mirona patří k největším divadelním scénám v republice. Sídlí v novorenesanční budově bývalého Národního domu z roku 1894, která však koncem 70. let vyhořela a byla pak od základu zrekonstruována. Divadlo Jiřího Mirona je domovskou scénou souboru operety muzikálu, ale účinkuje zde rovněž činoherní a baletní soubor. Vnitřní prostory působí moderně. Hlediště disponuje kapacitou 623 diváků. Kromě slavnostního sálu s kapacitou 100 míst je zde také prostorné foaje z galerií Opera, kde je možné pořádat různé společenské akce, výstavy, koncerty a podobně. V horním patře divadla Jiřího Mirona se nachází také divadelní klub s kapacitou 60 míst, jehož součástí je i malý salonek s vlastní kapacitou 25 míst. V klubu se mohou pořádat menší semináře a další společenské akce pro uzavřenou společnost s celkovou kapacitou 85 míst. Divadlo 12. je komorní scéna v prostorách, kde dříve bývala občanská záložna. Divadlo 12. bylo otevřeno v roce 2018 a je místem pro experimentální divadelní projekty a aktivity na pomezí žánrů. Na programu jsou také talk show nebo komorní hudební vystoupení. Hlediště pojme 60 diváků. K divadlu patří také bar ve 12., což je prostor vhodný pro menší akce s kapacitou do 30 osob. V přízemí divadla Jiřího Mirona se nachází také kavárna Národní dům s výhledem na katedrálu. V těchto prostorách byla historicky kavárna a restaurace už v minulosti a nyní byla obnovena. Kapacita je 57 míst. Kromě poskytnutí prostor ke konání kulturních a eventových akcí, kongresů a konferencí je možné také zajištění kulturního programu formou divadelních představení nebo hudebního vystoupení komornějšího charakteru jako doprovodný program realizovaných akcí.